V neděli začasného jitra přišli k hrobu ženy s vonnými mastmi, které připravili. Nalezli však kámen od hrobu odvalený. Vešli dovnitř, ale tělo Pána Ježíše nenašli. Proč hledáte živého mezi mrtvými? Ježíš tady není. Byl vzkříšen. Vzpomeňte si, co vám říkal, když pobýval v Galileji. Syn člověka bude trpět, zemře a třetího dne vstane z mrtvých.